Podívejte se. Je to až od 15. No tak vidíte, nemůže se nic stát. Vešla dovnitř, praštila babičku do hlavy a ham, slupla ji jako malinu. To byla dobrota, řekla. Cože? A hezky se olizovala. Cože? Babičku zapila vodou ze studánky. Koho vám nepotká? Myslivce? Tak ho slušně pozdravila a ham, slupla i toho myslivce. Myslivec byl opravdu statný chlapík a jeho štětinaté vousy jí ještě dlouho šimrali v krku. Ne. Ne. No tak vidíte, nemůže se nic stát. Rychle vzal princezně z krku démantový náhrdelník a šup s ním do kapsáře. Tak jí z prstu ukradl krásné prsteny a nezapomněl vzít ani náušnice. Paní Homolková, připravena? No ovšem. Díky. Jak se jmenuješ? Trpaslík se strašně začervenal a šepnul. Šmudla sklonila se k němu a něžně ho pohladila po hlavě. Ale to už se... Potom vytáhl z truhlice svazek dynamitových patron a ušklíbil se na Šmudlu. Vyhodíme celé to království pohádek do povětří. Šmudla radostně zatleskal. Ne. A tak došlo k záhubě celé pohádkové říše. Nezůstal z ní, milé děti, kámen na kameni. Pan Rumburak dostane půlku království? No a tebe za ženu. Je vám to, doufám, jasné? No není přece padlá na hlavu. Ztratí dceru a získá takovýho zeďáka štramák. A chovejte se jako královna. To se s ní budem bavit. S takovým spratkem. Přistup blíž, Rumburaku. Budeš přísně potrestán. Jste si tím jist, mrčenstvo? Nebuďte směšný, veličenstvo. Mohu přidat, veličenstvo? Dej mi pokoj. Nehnusné. Může ten Majer... Co hledáte? Samozřejmě blázinec, ne? Takovýhle místa se vybírají lidi s mimořádným duševním zdravím. Pane profesore, to jsou oni, to jsou pacienti. Tohle to je Majer z televize. Já si ho pamatuju podle té šťopky. Hej, madam! Jinak všecko v pořádku. Hledá mě policie. Počkej. No, šlapte po papírech. A po papírech! Na hradě vládne nějaká příšerná ženská. Bez prstenu s ním ze svedu. A co, veličenstvo? Jak to jde? A? Výborně! To je pasme, co? Člověče, řídil jste vůbec někdy něco? Řídil jsem vládu. Cože řídil? Já nevím, nějakýho vláďu. Továrnu, kde se takhle vaří, bych nechal vyhodit do povětří. Pochopíte, co se vlastně děje? To nevím, ale myslím, že s tou továrnou je amen. Tady vidíte tu lidskou techniku, nic to nevydrží. Tam to hoří. A tenhle ten přímo řek, že by tu fabriku nejradši vyhodil do povětří, a to jenom proto, že mu nechutnal oběd v naší závodní jídelní. Ano, to byste byl hodný. Pardon. Ale promiňte, slečno, to je opět rajská. To. A my jsme si objednali... Rezervovák si bujon. Objednal. Tak ty mě budeš takhle sekírovat. Ale dovolte přeci jenom to tykání to přímém postavení. To máš pacholku. Nesmíš se. A pokud jde o tebe, Bleko, to zklamal si mě. Nasadil jsi sem tuhle příšernou ženskou? Já jsem před... Zašantročil si plášť?
A vůbec sobni se mezi ně. Uvědomte si, že já jsem nejmocnější osoba všech pohádkových říší. Žádní vigové ani fantomasové mi nesahají pokotníky. A či je mocný Rumburak? Král pohádkové říši.